Nože dobrá. Lidu jak na s... Kokoti. Kokoti v lese. Kokoti v lese! Jedním okem koukám oknem. Hola hola, já jsem Vexena, já vás vítám asi po 56 letech. U videa zase s webkou, je to pro mě naprosto nezvyk. Dneska, jak se teda všimli, hrajeme Fall Guys. S tady tím cápkem, který má dokonalé brýle. Wait a second. I have swag, možná se trošku nakřivo. Vůbec nevadí. Komu se to bude líbit, potvrď to lajkem, odběrem, já to nebudu kecovat a my můžeme jít rovnou na to. Které top tumble? Který top tumble? Yes. Tady to mi docela jde. What did he say? Docela jde. Co jsem neměl dělat? Snad to zvládnu, no, nějak. Normálně. Ne. A proč tam tady ty srajdy točící se? Do prdele. Já! Jsme tam, jsme ve vedení, jsme v těžkém vedení. Yes. My... Ha! Je, mě nikdo tady nebude srát. Do prdele. Blížíme! Páni nosorožáci, děkuji. Já už se jdu naprosto s klidnou hlavou kvalifikovatí. Děláš se prdel. Yes sir, jsme tam. Ty mrt... Je. Yeah. Pardon! Yes sir! 150%. Co? Ne, top 50%. To jsem přesně chtěl říct. Full v tilt. Jajajaj. Kámo, jsem poslední, tak co mám teď jako dělat? Tady přede mnou je píšťalka. Jdi tam, dělej! Jo! Yes! Děláš si pí... Já nevím, co se stalo. Já jsem to neviděl. Naprosto jednoduchá minihra, hoši. Nice, tak. Sebe menších problémů postupujeme do předních příček. Nice. Kámo, co to bylo? Ale jako kucí, to zase ne, jo. Tak, let's go. Nice! Hů, trošku jsme spotili koule, ale je to v pohodě. Ne, to jsem nechtěl. Já chtěl emoutovat. Tak to moc lidí teda nevypadlo, no. Nože dobrá. Block party. No, ale to asi každý zná. Nice, tady jsou svigáci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do prdele. O! Oh! Ne, neumírej. Neumírej, neumírej. Co jsem to udělal za pro... Co jsem to udělal? Jež, tady nikdo neměl vyskočit na to, jo. Tak to sedí zahrabat, chlapče. Jednoduché jak facka, no já můžu dolů. Tyvá, ale jako daří se mi, jako to ne, že ne. Mrtko! On mě zdržel. Děláš si prdel. Ho! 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 Děláš si sardel. Do prdele. Do prdele. Do prdele, ne! Mám ji rád. Teď záleží, jak se s ní poperu. Dobře, je to v té těžší variantě, ale samozřejmě finále není zadarmo, že jo, už. Do prdele, to horní se nějak točí. Kokoti. Kokoti v lese. Kokoti v lese! Víte, ono se takhle všeobecně ví, že když se hraje moc dlouho, tak se může pokazit lidem mozek, jim to přestane jít. Takže já si zde najdu relaxační hudba. Tak a pustíme si. Proč to jdu? Dáme, pánové, relaxační hudba mi nepomohla a mám tady mnohem lepší banger. Jedním okem koukám oknem, ufon mě volá. Špatná zpráva, mléčná dráha, prý je dneska zacpaná. Cesta krutá, kolem pluta, ta je prohraná. Jo, já myslím, že jsme naprosto vyklidnění jedinci právě. Nože dobrá, lidu jak nasr... To se mi někdy stalo? Tak role poplasy nefungujou. Nezafungovaly tak, jak by měly. Náš cíl jsem asi splnil, dostal jsem se aspoň do finále. To by se dalo brát skoro jako korunka. Jinak doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, podpořte ho lajkem, odběrem. Like, odběr a u dalšího videa. Čau.